Marek 9. kapitola, verš 33 až 50. Přišli do Kafarnaum. Když byl doma, ptal se jich, o čem jste cestou uvažovali. Ale oni mlčeli, neboť cestou se mezi sebou dohadovali, kdo je největší. Ježíš usedl, zavolal svých 12 a řekl jim, kdo chce být první, buď ze všech poslední a služebník všech. Pak vzal dítě, postavil je doprostřed nich, objal je a řekl jim, kdo přijme jedno z takových dětí v mém jménu, přijímá mne, a kdo mne přijme, nepřijímá mne, ale toho, který mě poslal. Jan mu řekl, mistře, viděli jsme kohosi, kdo v tvém jménu vyhání démony, ale s námi nechodil. I bránili jsme mu, protože s námi nechodil. Ježíš však řekl, nebraňte mu, žádný, kdo učiní mocný čin v mém jménu, nemůže mi hned na to zlořečit. Kdo není proti nám, je pro nás. Kdokoliv vám podá číši vody, protože jste Kristovi, amen pravím vám, nepřijde o svou odměnu. Kdo by svedl k hříchu jednoho z těch nepatrných, kteří ve mne věří, lépe by mu bylo, kdyby mu dali na krk mlýnský kámen a hodili ho do moře. Zvádí-li tě k hříchu tvá ruka, utní ji. Lépe je pro tebe. Vyjdeš-li do života zmrzačen, než abys šel s oběma rukama do pekla, do ohně neuhastelného. A svádí-li tě k hříchu noha, utní. Lépe je pro tebe, vyjdeš-li do života chromý, než abys byl s oběma nohama uvržen do pekla. A jestliže tě svádí oko, vyloupni je. Lépe je pro tebe, vyjdeš-li do Božího království jednooký, než abys byl s oběma očima uvržen do pekla, kde jejich červ neumírá a oheň nehasne. Každý bude solen ohněm. Sůl je dobrá, ztratí-li však svou slanost, čím je osolíte. Mějte sůl v sobě a žijte mezi sebou v pokoji. Dnes budeme uzavírat cyklus kázání, která se týkají bratrství a sesterství. Když jsme zahajovali tady ta zářijová zamýšlení nad bratrstvím a sesterstvím v církvi, četli jsme úryvek z Matoušova evangelia, který odhaloval náboženskou pýchu. Možná si na to někteří pamatujete. Řeč byla o elitářství církve, o její pýše, o nabubřelosti církevních hodnostářů, o titulech otče a mistře a o povyšování dutých hlav a zakomplexovaných srdcí. A dnes chceme téma bratrství a sesterství uzavřít a Markovo evangelium nás upozorňuje na další z patologií církve, na řevnivost. Proč je tolik církví, ptají se někdy lidé. Tolik? Ptám se zase já. Podle toho, jak jsou lidé nesnášenliví, by jich mělo být mnohem víc. Už Karel Havlíček Borovský si ve křtu svatého Vladimíra dělá legraci z toho, že se každá církev knížeti Vladimírovi představuje jako ta nejcírkvovatější. No ale je to v skutku v souladu s lidskou přirozeností, že se různá společenství, spolky, politické strany a také církve štěpí a dělí. Většinou ty církve pod záminkou větší pravověrnosti, bibličnosti, větší mravní dokonalosti nebo čehokoliv dalšího zdánlivě pozitivního. Ovšem ve skutečnosti v důsledku pýchy, řevnivosti, nesnášenlivosti, falešného mesiášství anebo stouhy pomoci a pozisku. Vhodným prostředkem k tomu, jak to rozdělit, jsou krásné a pobožné řeči. To už jsme si řekli, vzpomínáte, to je z listu Římanům. A na tyhle krásné a pobožné řeči je uloveno vždycky dostatek důvěřivých, naivních a hloupých lidí, kteří následují samozvané vůdce. Tak rovnou si řekněme předběžné poučení z toho Markova textu. Za prvé, jde o to, kdo je největší. Tady jsme u léčby mindráků z dětství nebo u napoleonských komplexů. V církvi se vždycky najde dost takzvaných apoštolů, kteří se dohadují, kdo z nich je největší. Všichni jsou přitom stejní. Všimněte si,
Evangelista je ani nejmenuje. Na tomhle místě prostě řekne 12. Druhé poučení. Ten, kdo se pokládá za posledního a kdo koná ty nejpodřadnější služby, jako je úklid odpadků, mytí záchodů, vytírání schodů plných bláta, tak ten by mohl být pokládán za prvního. Ale ne za vůdce, nýbrž za toho, jemuž náleží dík a úcta. Třetí poučení. To už se netýká poměrů vnitrozborových, ale našeho vztahu k těm, kdo jsou ve společnosti obecně pokládáni za ty poslední. Tehdy to byli otroci a děti, ale Markovo evangelium uvádí děti. To vlastně nebyli lidé. Koho byste navrhli dnes? Koho dnešní společnost považuje za ty poslední? Za ten odpad? Tak Petra navrhuje bezdomovce, narkomani, cizinci, homosexuálové, Romové v naší společnosti, možná i alkoholici. A pak lidé v povoláních, jichž si nikdo neváží. Víte, co je nejpohrdanějším povoláním v naší zemi? Uklízečka a poslanec v poslanecké sněmovně. To je skutečně podle výzkumu veřejného mínění. A teď pozor, kdo je schopen z lásky ke Kristu přijmout někoho z těchto posledních, tak ten je schopen budovat společenství, v němž řevnivost a závist nemá místo. Rozumíte? Být schopen přijímat bezdomovce, alkoholiky, feťáky je nejlepší kvalifikace k tomu, jak budovat zdravé společenství. Čtvrté poučení. Nazval jsem ho My a oni. Věčná bolest církve a společnosti jako takové. Vzpomínáte na Janovu repliku? Mistře, viděli jsme koho si, kdo v tvém jménu vyhání démony, ale s námi nechodil. I bránili jsme mu, protože s námi nechodil. Jaká je v tom logika? Ten člověk dělal, co Ježíš. Dělal to v Ježíšově jménu. Zjevně se mu to dařilo. Ale oni mu v tom bránili, protože s námi nechodil. Nebyl v naší partě. Je to konkurence. Jiná církev. Jiné náboženství. A z Ježíšových úst potom zaznívá poučení. Nebraňte mu. Žádný, kdo učiní mocný čin v mém jménu, nemůže mi hned na to zlořečit. Kdo není proti nám, je s námi. Cože? I adventisti? I Svědkové Jehovovi? I Hare Krishna? Nebo napadá vás ještě něco absurdnějšího? Muslimové? Dělají dobré skutky? Starej se o chudé? To jsou nehorázné výroky, vidíte? No ale ta Ježíšova slova jsou naprosto jednoznačná. A teď si vzpomeňte na všechny náboženské války a na všechno utrpení, jež bylo způsobeno a je působeno jakoby v Kristově jménu. Tak to byla předběžná poučení z toho Marka. Ale ten text tady nekončí a perikopa pokračuje varováním. Kdo by pohoršil jednoho z těchto nepatrných, kteří ve mně věří, lépe by mu bylo, kdyby mu dali na krk mlýnský kámen a hodili ho do moře. Pohoršit znamená svést z pravé cesty, poškodit, zbavit víry. Kolik pohoršení způsobili křesťané v dějinách? A kolik ho způsobují dnes? Nepohoršujeme i my svými postoji, svou pýchou a arogancí, nebo svým nemorálním životem, alkoholismem, pomluvami, leností, ignorací, náboženským fanatismem, neschopností naslouchat, či lhostejností, anebo, a to je ještě horší, sudičstvím a předváděním své morální převahy. Nepohoršujeme někoho slabého ve společenství? Ježíšovo varování je velmi naléhavé a expresivní. A souvisí s tím počátečním sporem učedníků o to, kdo je největší. Já to tady nechci rozmazávat, ale bylo to o tom, že je lépe jednooký vejít do království božího, než skončit v pekle.
Tak a v závěru té perikopy zní pak tři tajuplné formulace. První. Každý bude solen ohněm. Solila se oběť, takže Ježíš zde pravděpodobně pomocí metafory oběti předpovídá, že každý z nás, naše víra a láska k Bohu, budou prověřeny utrpením, bolestí. Prostě budeme vyzkoušeni. Potom už z nás nepoplynou krásná a pobožná slova, ale to, co máme opravdu v srdci. Jedna moje velmi dobrá známá se starala o staré věřící. Už nechodili do církve, a tak ona je navštěvovala, četla jim z Bible a modlila se s nimi. A vyprávěla mi, jak je to těžké. Některým už začal vynechávat rozum, skončila ta racionální kontrola a z těch lidí plynulo bahno, nenávist, sprostoty, hnus. Byli 60 let křesťany a ukázalo se, co je v jejich srdci. Co se ukáže, že je v našem srdci, až ztratíme racionální kontrolu nad tím, co říkáme. Někoho stačí jenom naštvat. Ten je na tom lépe, protože to ví. A ti, co se umí dobře ovládat, ti to neví. Druhá tajuplná formulace. Sůl je dobrá, ztratí-li však svou slanost, čím ji osolíte. Sůl je prostředek, který činí pokrm poživatelným. Jak nás zde v Čechách poučuje pohádka Sůl nad zlato. I my máme něco, každý z nás má něco, co je metaforicky nazváno solí, díky čemu jsme poživatelní. Je to láska, ale také respekt, tolerance, vzájemné přijetí, schopnost povzbuzovat, ochota pomoci, posílit toho, kdo klesá, podpořit toho, kdo to potřebuje. A především je to vzájemná úcta. A o této soli říká Ježíš, a to je ta třetí formulace, mějte sůl v sobě a žijte mezi sebou v pokoji. Tohle platí pro sbor i pro celé církve. Zeptáte se, a kde mám tu sůl vzít? To vám neřeknu. To je mezi vámi a Pánem Bohem. Až jednou budeme soleni ohněm, možná poznáme, že nás ten poslední, pohrdaný, ten od tam těch, co věří špatně, třeba z toho ohně vytrhne. Zcela konkrétně. Kéž už nikdy přes naše rty nepřejde žádné zlo, žádné negativní řeči, které se týkají bratří, sester, jiných kazatelů, vedení církve, jiných sborů, jiných církví a jejich vedoucích, jiných náboženství a jiných lidí. To kéž, to není moralismus, to je modlitba a touha a pozvání. Každý zlý výrok totiž o nás prozrazuje, že sami sebe pokládáme za lepší, větší, cenější, důstojnější, důležitější a tak dále, a tak dále. A to znamená, pokud tomu tak skutečně je a my si takto připadáme, že jsme spíš následovníky anděla světlonoše, Lucifera, který se tak povýšil, až byl svržen z nebe. Dnes jako ďábel a satan tento anděl světla svádí, pomlouvá a hází bláto na druhé. A následovat jeho znamená směřovat skutečně tam, kam směřuje on, tedy do toho pekla. Ale naše cesta míří přece úplně opačným směrem. A tam se snad setkáme i s těmi bratry a sestrami, s nimiž vyjít vůbec nebylo jednoduché. A kteří nás stáli velké úsilí. A s nimiž jsme opravdu v leccčems nemohli souhlasit. Ale tam už to bude úplně jedno. Amen.